A pojďme se ještě podívat, jak bychom nastavili naše vlastní písmo, které si někde na internetu stáhneme doma, nebo přímo ze stránky. Nebudeme mít k dispozici takovýhle link, ale budeme mít k dispozici soubor. To znamená, naším cílem je, že já mám stránku, na ní mám nějaký obsah a chtěl bych, když to vrátím asi zpátky, aby to vypadalo normálně, tak bych chtěl, aby jsme napojili písmo Harry Pottera a aby se nám všechno na stránce zobrazovalo jako právě to Harry Potter písmo. To je jako náš cíl. Jdeme na to. První věcí je, kterou budete potřebovat, tak je to písmo, pochopitelně. To znamená, to je docela důležitá věc. To znamená, že půjdete na odkaz, který vám dám do popisku, případně do učebnice a dostanete se na k takovému souboru. Tenhle ten soubor si stáhnete a to je právě to písmo. Když budete někde hledat nějaké písmo, které se vám líbí a bude to formou souboru, tak často mívá právě koncovku ttf. A my bychom tenhle ten soubor chtěli napojit. To znamená, ideální je, když tady si uděláte novou složku public, můžeme ji nazvat public, můžeme ji nazvat jinak, to je úplně na nás, a sem do toho publiku bychom ten soubor potřebovali dostat. Takže já už ho tady mám stažený, takže já ho jenom vezmu a takhle ho do toho publiku přetáhnu. OK, tohle je v pohodě, jenomže ho nemůžu otevřít v klidu. Takže Harry TTF, dobrý. Ten název si můžeme pochopitelně přejmenovat, pokud chceme. Tak já mám třeba jenom Harry TTF. Tak, můžete si dělat cokoliv, co chcete. No a teďkon půjdeme dál a potřebujeme ho napojit. To znamená, že se tady přesuneme na inputu. A teď si tady nastavíme takhle hvězdičku. Nebo respektive, ona to teoreticky nemusí být hvězdička, ono by stačilo, myslím, body. Takhle úplně v pohodě. To znamená, všechno, co je v body, tak udělej nějakým fontem. A teď vy ten font, ale jako první, musíte napojit. To znamená, máme ho tady, Harry TTF, takže vy uděláte to, že napíšete Ctrl-Alt-V na Windowsu, prostě zavináč, a napíšete Font Face. Okay? Možná si vzpomínáte, že přes Font Face se importovaly i různý styly právě do klasického HTML a CSS, když jsme chtěli tvořit nějakou webovku, takže tyhle ty závorky, pravý Alt a Pčko na Windowsu. A teď dovnitř dáte font Family a dáme si tady nějaký název. Já dám třeba Harry, středník. A teď on SRC, jo, a dáme si URL. No a teď on, proč to zase středník, a teď on doplníme to URL. URL je jenom cestička, takže zase vyskoč z SRC, jdi do publiku, tam najdi Harry TTF. To znamená, zase divo úroveň, vejš, to znamená vyskoč z té složky SRC, tam najdi public, jo, už mi to dokonce napovídá, super, a Harry TTF. Dobrý, takže už máte vlastně tímhletím naimportovaný nebo načtený ten soubor pod názvem, který jste si tady zvolili, Harry. Takže když já teď tady dělám font family a napíšu Harry, tak vidíte, už máme všechno písmem Harryho Pottera. OK, takže tohleto je další možnost, jak si hrát se styly, když nechcete Google fonty, chcete nějaký jiný, který jste si někdy našli, je to formou souboru, ttf, tak ho můžete tímhle způsobem napojit. To znamená, sice si všimli, že tady, když prostě dáte jiný název, no tak tady ho taky použijete jako jiný název. Jo? To je na vás, co tady hodíte, ale asi Harry je trošku výstižnější. No a to je celý. Takže jsme to vlastně aplikovali na celý body a tím pádem všechno to, co tady napíšeme, tak bude tímhletím fontem. Jo? Takže vidíte Harry Potter taky, jo? A tak dále, a tak dále. Super. Takže vidíte, že to napojení není nic složitýho a zase se uvidíme u následujícího videa.